Ahoj, lidé dobří. Tak, druhý pokus. Pavle, tím válečkem od tebe. Tamhle už mám na plechu rozválený kus těsta v obdélník. Tady mám menší obdélník. Tak ten na papíře na plechu se teď potřu marmoškou. Tuhle plotinku mám horkou, já se jí musím vyhybat. Tak kam já s tím půjdu? Tady vedle. Tak. Marmošku mám vlastní, broskvovou. Ještě kousek tam dám, tak. Jestli nezapomenu, tak to těsto vám dám zase na konec videa, jako vždycky. Tak, to by bylo. Teď si to těsto natočím, aby se mě to líp dělalo. Tak, no a jedem. A tlač, Mařenko. A ještě tady. Tak. Teď se pokusím si to natrhat. No, zase to mám. Zase to mám takový. Já nevím, trvala. Tak teď tomu natrhnu triko úplně. No, jak je to možný, že mně se to prostě nedaří proříznout úplně. Tak, tady máme další kostrbatinu. Věrko, vidíš sama, na tebe prostě nemám. Ty na poprvé a hned takový krásný koláče, jak malovaný. No, a moje vreptavé ručičky neumí. Tak se na to lidi podívejte. Pavel mi chtěl udělat radost. No, a já... Nafoukaná babka, namyšlená, jsem si myslela, vemu do ruky a udělám. No, tak na podruhý vzala do ruky a neudělala. Tady je marmoška, tady je šunkáč. Jídlo to bude, to jo, ale na pohled teda spíš k pláči. Pavle, jestli můžeš, prosím tě, odpusť mi to. No, a lidé dobří, vy se pokochejte, zasmějte se a ahoj.